O nových nápadech, které pomohou zlepšit život strakonických obyvatel, diskutovali účastníci 8. fóra zdravého města. Do Domu kultury přišlo 80 lidí, kteří mají zájem o veřejné dění. Fórum zdravého města se ve Strakonicích koná od roku 2007. Z této akce jen za posledních 5 let vyplynulo 37 námětů, přičemž více než polovinu z nich se podařilo vyřešit a další významná část se dočkala alespoň dílčího splnění. Jen namátkou došlo například k omezení provozu heren ve městě nebo k částečné revitalizaci velkého náměstí. Další část podnětů byla zařazena do strategického plánu rozvoje města. Také samotní účastníci diskuzního fóra potvrzují, že tato akce má smysl. Určitě se objeví tady spoustu nápadů, který lze praktikovat, jo, a opravdu to určitě pro ty lidi dá něco a určitě jim to pomůže. Postupně se mění i věková struktura lidí, kteří se do diskuzního fóra aktivně zapojují. Zatímco dříve přicházeli vesměs zástupci střední a starší generace, v poslední době přibývá mladých, včetně studentů strakonických škol. Dneska je tady úžasně obsazený například ten stůl mladých, který mají úplně jiný pohledy na věc a přitom je to plno takových námětů a nápadů, které se mi velmi líbí. Účastníci červnového fóra zdravého města tentokrát zasedli k 6 tematickým stolům. Zamýšleli se nad problematikou školství, životního prostředí, kultury, sportu, sociální oblasti a zdraví. Diskutovali také o rozvoji města a bezpečnosti, o podpoře podnikání či dopravě. Z vybraných námětů nakonec nejvíce hlasů mezi přítomnými získalo posílení psychologické péče ve Strakonicích pro různé cílové skupiny. O tom, zda právě tento námět bude mít nejvyšší prioritu, však prostřednictvím ankety může do konce června rozhodnout každý občan města. Ta anketa bude na webu zdravého města, na Facebooku zdravého města, v městském informačním centru, v lékárnách Dramax a ve Schmidingerově knihovně v obou budovách.